Ahoj kamarádi, nová sezóna je skoro tady, stačí nám už jenom počkat chvilku, než spustí servery. A tím pádem máme teďka chvilku času si zareagovat na nový Battle Pass, který pro nás líknul Shina. Podle toho, co jsem viděl v traileru, to bude tentokrát hodně silný. Předtím, než budete vyhypovaní pořizovat Battle Pass, ujistěte se, že máte něčí support creator code v item shopu. Je to pro nás tvůrce velká podpora a byla by škoda, kdybyste tam nikoho neměli. Můj support creator code je TOP Mitrandir. Děkuju všem z vás, kteří podporujete právě mě. A my jdeme rovnou na věc. Nebudeme už dál otálet. Začínáme Looting Screenem The Machinist, což je naše nová postava. Myslím si, že bude docela i důležitá, vzhledem tomu, jaká tématika sezóny je s úpravou aut, celkově s technologií. Tak jo, dovedu si představit, že mechanička tady bude hrát velkou roli. To není ona, by the way, to nebyla ona ještě. Malý backbling tak akorát, to mám rád. A ten glider vypadá až podezřele moc dobře, pokud se v něm bude sedět. Znáte můj klasický komentář ke všem skvělým gliderům. Oni můžou vypadat jak jsou dobře, ale pokud v nich nesedí ta postava a jenom za něj visí, tak je to nudios. Tyjo, zajímavý, její pickaxe je velký hasák. Ten měla i Jules, když byla v Battle Passe ve třetí sezóně. Kapitoly 2. Tohle je třetí sezóna kapitoly 5 a zase tady máme nějakou mechaničku s hasákem. Zajímavý. Potom je tady její emote s cool křesílkem. Cože, oni nám dávají v Battle Passe věci do Lega? No. Epiku? Notku? Nenuď nás hrát Lego furt. Mají štěstí, že tady The Machinist vypadá fakt dobře. Ta se povedla. I v tomhle základu už je to skin, který bych si zahrál a jsem zvědavý na její styly. Tak, loading screen, na tom asi nevidíme nic extra zvláštního, kromě jejího novýho modrýho stylu a pravděpodobně i její lokace. Tam bude její hlavní písnička, poslechneme si, aspoň kousek, jestli Shina ukáže. Ne, měl to moc pomalý rozjezd. Traila engine drop, takový motory připevněny k rukám zase, o, to, ale moc nemusím tenhle styl. Ale ten baťušek mě fakt baví. Líbí se mi to nitro uvnitř, tak vypadá ta tekutina strašně dobrý. Tak, Cobalt Burn Machinist. To je divný říkat machinist, budeme ji říkat Máša. A modrá Máša se jim taky povedla. Zatím silný začátek battle passu. A tím se dostáváme k Rastovi. Reskinnutýmu Rastlordovi. Oh yeah. Jeho backbling se jmenuje Metalová hlava, Metalhead. Máme tady nějaké posluchače metalu? Vám se určitě novej Rast bude líbit. Jo, tyjo, hej lidi, ta tematika se jim povedla. Zatím hodně solid, ukáž emote. No jo, tak jo. Wow! Je to tak, jak jsem říkal ve videu, kde jsme dělali rozbor traileru. Skutečně je to synced a traversal emote. Vy se budete moct spojit s dalšíma hráčema. Banger! Mám rád, když nám epici dají skutečně dobré emoty do Battle Passu, nejenom do item shopu. A zdá se mi to nebo má Rast na triku Metaliku. Hezky. Metallica je líknutá tuhle sezónu, by the way. Měla by být i ve festival modu, no a vypadá to, že už se dostala i takhle přímo na skin Metalhead. Triko, pěkně, to by mohli prodávat jako merch, to bych bral. Nejsem teda velký fanda metalu, nicméně to triko vypadá dost dobře. Potom tady máme glider auta, ok, v rebě taky v pohodě, mimochodem. Ale to auto, jako takový vznášedlo, proč ne? Not bad, auta jako většinou jsou bait spíš, jako glidery, protože jsou strašně velký a někdy i hluční, ale dám tomu šanci. Víte co, já tomu dám šanci. Tak a tady už má Rastlord svoji klasickou helmu. Tím se dostáváme k Peabodymu, trollskinu téhle sezóny. A i on má tady svou dílničku. Asi abyste přežili v postapo světě, tak všichni musíte umět upravovat auta. A hrášku v song, která zní jako hodně velká divočina, poslouchejte. Já nevím, co si o tom myslet. Asi spíš dobrý. Potom si to bude muset poslechnout celý, abychom zhodnotili pořádně. Ale na to v tomhle videu není prostor. Teďka se musíme podívat na Peabodys. Velmi cute backblink se třema hráškama. Glider vzducholoď a výhonky hrášku jako traila neurazí. Jo, skin je dobrý. Skin je dobrý vlastně. Pohodě, absolutně v pořádku. Troll skin. Je dokonce tady i emote, kde si budete moct ty hrášky zalívat. Oni vám budou zpívat. Nebo hulákat. Vybuchnou? Cože? Teď co, raději se podíváme na Hypex. Ten to má udělaný líp. Ukázku těch skinů. Shina to má totiž všechno bez zvuku. Teďka to teda proskákal hodně rychle, protože jsou to vlastně ty stejné věci, jenom v jinačí barvě zase. A tím se dostáváme k další postavě, to je závodnici. Jo, další hlava kovová na záda. Dost brutální.
Můj styl to asi úplně není, ale tyjo, do té tematiky zapadá skvěle a vypadá to, že budu mít i verzi s helmou. Tak ta je OP. Trailer dobrá, takový blesk a emote, jo, emote mi rádi. Fire show! Lidi, vypadá to, že máme tentokrát dost dobrý emote. Jo, tahle verze s hyení hlavou mě bere. Tak se bavme teďka. Ta je hodně děsivá, přátelé. Wow, ta se povedla. Oh my god, a máme i dobrý vrap s Fallout tematikou. On vám bude počítat killy, předpokládám. Dobrý. Pickaxe, to bude určitě zase něco z Falloutu. Pro mě jako pro hráče, co to nehrál, tak jak nic extra zajímavého. Ale věřím, že pro ty, co to hráli, tak to bude mít větší hodnotu. Za to backbling je pěkný i pro mě, zajímavý. Opět vám bude ukazovat nějaká data. Hele, je tady stats, data, map. Asi to bude přepínat postupně. Ukazovat různé věci. Tak jo. A tady máme T60 Power Armor. Teď jsme viděli v traileru, že bude mít i několik různých stylů. Co pak je tohle? Emote? Jo, emote s robotkem z Falloutu, červený brnčo. Čím se dostáváme k naší holčině, Braid Bomberce, srdíčko, opravdu. Pak jste dali epiku další srdíčko do Battle Passu. Slabý, hodně slabý epiku. Ještě už máme srdíček ve Fortniteu, milion. Pickaxe motorovej jednorožec, bude mít zvuk. Jo, dělá tam nějaký vrnění motoru, dobrý. Může být. Traila, prostě bordel z pouště, tak jo. Může být. Braid Bomberka se tváří dobře. Fešanda, hele, tak ta se jim povedla. Baví mě ty brýle, ošoupaný hadry se záplatama i culíčky. Braid Bomberku si zase zahrajou po dlouhý době. Velice rád. Má i taneček. Yes. Kámo. Let's go. Emoty. Zatím 10 z 10. A má i styl v helmě, dobrá! Nečekal jsem, že mě Braid Bomberka bude takhle bavit. A moment, tady máme loading screen s Megalodonem. To nás určitě zajímá, protože to je hlavní postava téhle sezóny, hlavní padouch. Zarazím tenhle ostrov do země, až se můj Leviatan probudí. Leviatan bude nějaká příšera. Většinou se jedná o nějakou obří příšeru, nějaký monstrum. Takže už teď tady máme nějakou malou zápletku, co se týče příběhu. Není toho moc, ale víme, že do Novy jde o to probudit nějakou bestii pořádnou. A jeho vrep se mi líbí, přátelé. Nitro Burst. A jo, jsou tam ty trubky. I tady na Pickaxe jsou ty trubky s tím nitrem. Tak jo, dobrý. Backbling, mohl být zajímavější. Třeba v jiných stylech bude lepší, jo. Yes, Traila Lakshile povedena. Ta mě baví hodně a tady je samotný Megalodon. Lidi, dobrý záporák. Hodně dobrý záporák, baví mě ten kabát, všechno. Vypadá fakt jako upřímně děsivě. Mohl by to být klidně? Hlavní záporák z nějakého filmu nebo tak? Jo, čekujte, jak vypadá tady na tomhle loading screenu. Hodně nebezpečný. Pán Wastelandu. Ten, co měl zase moc dlouhý rozjezd, tak to Hypex nenechal, no, nevadí, hele. Mobilní Megalodon, jeho přenosný žraluček, který má i kulomet v hubě. A zdá se, že máme i built-in emote. Jo, on se takhle promění v Nitro verzi. Okej, tak teďka je z něj ještě víc děsivej týpek. A pokračujeme na bonusové odměny. Zase tady máme nějaké jináčí barvičky, pohodička. Aha, je na ve fialovo-zeleném stylu. Proč ne? Může být. Červený vrep dobrý. Backblink, jo, až tady bude ten super Black Knight styl T60 Armor. Či něco tam máme? Jo, ještě něco. Další barvičky. Bílo-zlatý, jo. Jo, jako víc k němu sedí ta pouštní tematika, ale víte co? Megalodon vypadá dobře v každé barvě. A tohle jsou odměny za questy. Nevím, jak to teda Hypex přeskakuje. V každém případě tady máme Rustlorda v bílo-zlatém stylu. Hodně velký stylař. vypadá až moc dobře. A potom je tady Nitro Flare Machinist, čím je jiná, co má dlouhý kabát. Anyway, náš v uvozovkách secret skin tuhle sezónu bude Wastelander Magneto. Za což jsem rád, upřímně přátelé, že se rozhodli epici skin, který je jakoby spolupráce, je tady navíc, takže ho actually udělali tak, aby do té sezóny zapadal, protože Magneto v tomhle stylu úplně s klidem zapadá do té Fallout tématiky. Zatímco třeba Kora minulou sezónu byla úplně jako pěst na oko, byla strašně random do té sezóny s bohama, vůbec tam nesedla, ale Magneta udělali
fakt dobře. Tyjo lidi, já normálně mám chuť dát tentokrát fakt vysoké hodnocení. Takový můj první pocit z tohohle Battle Passu je fakt strašně dobrý. Tentokrát tady není ani jeden skin, který bych ignoroval. Všechny si zahraju a rád. Skiny jsou skvělý, emoty se jim brutálně povedly, dokonce i pitomou spolupráci udělali tak, aby pasovala. Já pocitově mám chuť dát 9,5 bodů z 10, což nevím, jestli jsem upřímně někdy dal Battle Passu tak vysoké hodnocení. Mínusové body dávám jenom za to Lego, to mi přijde zbytečný, a taky za to, že některé stránky jsou vlastně jakoby opakování toho, co už bylo, jo, že máte jenom jinačí barvu. Tak to je trošku nuda, ale zároveň jakoby chápu, že... Ale jo, když nad tím přemýšlím, 9,5 bodů z 10, tohle je moje hodnocení, jaké je vaše, nahoďte do komentářů. Lidi, nová sezóna, už dneska. Těším se. Nezapomeňte nasad stop mitrandir a brzy se uvidíme. Ahoj.